Vítejte u 62. dílu našeho seriálu Retro, ve kterém vzpomínáme na staré telefony, které se nám nějakým způsobem mohly zapsat do paměti nebo byly jiným v jiném ohledu populární. Dnes se ohledneme za Nokia 2600 Classic, což je taková typická zástupkyně mnoha Nokia, které se prodávaly a jejich společným jmenovatelem byla nízká cena, malé rozměry a také základní funkce. Nokia 2600 Classic se pyšnila výměnými kryty, takzvanými Express On kryty, které Nokia dávala na spoustu svých telefonů. Bylo tady otázkou chvilky, kdy jste si mohli vyměnit kompletní zadní i přední část a telefon si tak přizpůsobit obrazu svému, nebo jej takzvaně oživit například, pokud se vám starší kryt už okoukal. Konkrétně tento model byl oficiálně představen začátkem roku 2008 a o několik měsíců později se také podíval na český trh. Jednalo se o malou Nokia s rozměry 110x47 a tloušťka činila 12 mm. Z dnešního pohledu je opravdu překvapivá hmotnost, která činí pouze 73 gramů. V malém telefonu se nacházel malý displej, který měl uhlopříčku 1,77 palce a nabízel rozlišení 128x160 pixelů. Jemnost tedy nebyla nijak úžasná, samozřejmě raster jste viděli, aniž byste museli nějak zblízka zkoumat, nicméně na základní operace, případně nastavení barevné tapety, displej bohatě postačoval. Ve výbavě nás mohla zaujmout například integrovaná 13 MB paměť, která zde měla samozřejmě svůj účel. Na zadní straně jsme totiž našli fotoaparát VGA rozlišení. Jeho kvality samozřejmě v roce 2008 už nikoho nemohly oslnit a byl určen především pro tvorbu portrétů pro vaše kontakty a prohlížení si z fotek na displeji telefonu, ke kterému tento fotoaparát bohatě postačoval a výsledky byly také dobře viditelné na samotném průměrném displeji. Můžete si povšimnout, že na zadní straně se nachází také malinké zrcátko, které sloužilo právě pro například autoportréty, kdy jste si samozřejmě v tom zrcátku, které nebylo příliš kvalitní, mohli sami dobře vidět a už jenom pouze stisknout středové tlačítko, které sloužilo jako spouť v případě fotoaparátu. To si samozřejmě můžeme rovnou ukázat. Aplikace fotoaparátu byla takto jednoduchá, samotný záběr byl pouze na části displeje a po stisku klávesy byl nutný doprovodný zvuk, který chránil nechtěné osoby, které nechtěly být foceny před tím, abyste právě vy mohli fotografovat tajně. Pojďme ale dál ve výbavě. Jednalo se o levný telefon, ale přesto již Nokia nabízela internetový prohlížeč a základní připojení přes přenosy GPRS 3D10 a Edge 3D6. Pro komunikaci s okolím byly použit samozřejmě bezdrátová technologie Bluetooth a nechybělo také samozřejmě datový mini USB konektor, kterému dělali společnost nabíjecí konektor a také hudební konektor, ten ještě ale nebyl standardní. Byla to menší varianta známého jack konektoru. V samotném prostředí, ačkoliv se jednalo o Nokia, zajišťovalo Series 40, což znamená pokročilejší systém, který Nokia dávala už do mírně lepších telefonů. Pro ty základnější nabízela jednodušší systém S30. Zde jsme se tady mohli setkat již pokročilým kalendářem, například také pohotovostním režimem. Telefon si také poradil s přehráváním MP3 souborů, nicméně z důvodu absencí slotů pro paměťovou kartu se do telefonu vešly maximálně 2-3 písničky a podpora MP3 byla zde právě proto pro možnost přiřadit je jako vyzvánění, můžete tedy mít kvalitní vyzvánění. V další výbavě se nacházel také jednoduchý videopřehrávač, kde jste si mohli pouštět videa ve nízkém rozlišení, které se například natočily prostřednictvím fotoaparátu a dlouhé chvíle měl na starost technologie Java, díky které jste mohli telefon obohatit o nějaké hry či aplikace, které v základní výbavě chyběly. Na začátku roku 2008, respektive kolem března a dubna, se tento telefon dostal také na český trh a jeho cena se pohybovala těsně pod hranicí 2,5 tisíce korun. Za to se získali poměrně líbivý telefon, kde jste museli mít na paměti, že se jedná o plastový telefon, který se po čase mírně rozvrzal, za to mohli samozřejmě výměnné kryty a čím častěji jste je měnili, tím více byl telefon nepevný. Na druhou stranu se za onu zmíněnou částku získali solidní výbavu, která čítala datové přenosy, základní multimediální funkce a v celku pohodlnou klávesnici pro psaní textových zpráv. Tolik tedy krátká vzpomínka na Nokia 2600 Classic z roku 2008. Já vám děkuji za pozornost a opět za 14 dní u dalšího dílu seriálu Retro se těším na viděnou.